Čampulí 98. Vás víta! U dalšího Geogesru, což je hra, kde vás tam zkrátka hodí někam náhodně do světa a vy musíte uhodnout, kde jste, jenže cestovat nikdo nechce sám, tak jsou tady se mnou moji dva kamarádi. Ilpu, bro. A? Mastipet Houžvička. Který si rád mění jména, ale my mu říkáme Ted, protože jsme na to zvyklí. No, náš hlavní ovladač je dneska Elbo, bro. Budu sprintit. Budeme sprintit, ano. Takže jdeme na to, single player. Da fakt nás je ale víc. Jo, no. To jsme rebelové. Už teď tady za čtyři. Ale víte, co jsme zjistili? Nemlaď do stolu, že ten mikrofon bere naprosto všechno, dane. I životy. My jsme zjistili, že totiž jde mnohem rychlejš chodit, když jdete šipkama a my se tady minule mačkali na tu myš jako idioti, což už se nestane. Takže Elbo bro, zaveď nás někam, zaveď nás Praha, ne, Pachuka, fuck. Pachuka? Počkej. Kde pak je Pachuka? Počkej, počkej. Někde v Americe. Myslíš? Víte. Tu Lanchingo. To z nějak Itálie, ale to není. Co tam máš? AIDS. Oni nám to vycenzurovali. No, fakt skvěle. Zase Pachuka. Pachuca. Ale kde pak je Pachuca? Coca-Cola. Podle toho čísla? Ta. Jo? Ne, to je ta. Pepsi. Jo. Podle čísla co, no ne? Vidíš to, realitní kanceláře, to Zimbabwe nebude. Casas co? Kubo, ty umíš všechny jazyky. Casas Lososa? To je... Casas Lososa? To je nějaký auto. To je zvláštní dialekt, kterým se mluví jenom v jedné provincii Albánie. Jmenuje se Gypsyland. Maxima. Maximus. Aximus. What? Kombugas. Já to typu na nějakou Jižní Ameriku, hoši. To je vždycky skoro, já souhlasím. Teda. Ale YouTube. To nebyl YouTube, co tam jáš? To je, jak se jmenoval, ne Dongo. Oběd. Takový ten... Oběd! ne Scrappy ani Scooby, takový ten z Disney. Goofy! Ne! Ne, spíš Pluto, ne? I když ten tak chodí pod vol, pravda? Planeta, ty debil. Jaká planeta, o čem to už? Navždy to bude planeta. Ne! No. Dane, blíž, prosím. Zatím na to nic neříká. Sprinten. Wow. Drž to někam dojeď a pak se otočíme. Zase Pluto. Pagas. Co tam děláte? To je Las Vegas v Jižní Americe. Pagas. Dopředu, bobro. Tak jeď. Drž to. Rychlost světla. To je i rychlejší než světlo, čum jaká je tma. To je rychlost temnoty. To je můžem vedle. Ukaž, co tam je. Co asi silnice, ty debile. Počkej, plebe zde je pončo? LSD pončo. What the fuck? No jo, přiblížený dotiž. Jináč lidi je celkem nemožný se nad pončo, jestli najdete nějaký obchod, kde je možnost koupit pončo pro chlapa, tak to nějak napište do komentářů, jo, bude to velmi oceněno. Jo, že tady je ujetej na ponča. Sakra, maj.com to nám nepomohlo. A má i Facebook, takže máš pravdu, Zimbabwe to nebude. Takhle. Co je tohleto tady? No to je ten pes zase, ne? Jo, aha. To je druhý strany jakoby. Proč ten pes všude? To je nějaký maskot místní. To nemůžem? Ne. Můžem. Nemůžem. Je maskot zkrátka pro masivní kokot? Já jsem doufal, že dneska to bude o něco lepší, jenže jsem se očividně splet. Jako minule jsme měli tři pravidla. Zpátky. A to nemluvit prostě omezit angličtinu a nedělat fóry, který by někdo nemohl pochopit. Plebs. Kolikže jsme jich dodrželi těch pravidel? Čtyři. Žádný. Čtyři, dobře. Jsme ve většině, to je demokratická země. Hele, Dane, sprintuj, musíš nás někam dovést. Levá strana. Normálně to drž. Ok. A my můžeme kdekoliv. Nefoukej do toho. Ale my můžeme být kdekoliv. Ropa. Nechal jsem mango. Jo, no, ropa. Ropa parta. Ještě chvilku bych to dal a pak bych tipnul. Já bych taky tipnul. Ten plakát. Čekej. Odsouvá co nejvíc. Já jsem si počkej, včera... vrať se! No to nepomohlo. OK. Můžu předělit toho zrátě. Yes. Se ani podíváme do toho. Co uděláme dneska je, že natočíme jednu dlouhou část, protože nemáme zase tolik času to tady zbytečně zdržovat dalším
vítáním a dalším loučením, takže... Ono byste nevěřili, jak dlouho to trvá. Jo, no. Tak můžu dát nakonec vystřižený záběry, protože trvalo 4 minuty, než jsme se pořádně přivítali s váma. To si to rozděl. Doprava? To můžeš jít i šipkama. Doprava. Ukaž to, počkej. Ne, to otáčí přece. Jo, no jo. Yes. No to se nevěděl. Děkujeme. To je zpátky, ne? Počkej, jo, no, jedno. Tady to je zpátky. Počkej. Hajzle. No prýž, já mu to budu kazit. Kasac v Lotos. Hele, hoši. Mexiko. No, San Fernando. Kde je San Fernando? Rio de las... Nero. Co? Tulán cringe, jo? Parque Industrial Metropolitano Parkinson. San Fernando. Hele, zkusíme najít jo, přímo město San Fernando, jo? To bude typu Mexiko, jo? To bude něco větší, jo? Hodně. To bude na u Rio de Janeiro. Dívej se na to v Rio. Jo, Mexiko. Jo? Počkej, ale to bude něco velkého, my jsme v nějakém velkém městě určitě. Takže, Ciudad... Ta dálnice vypadá jako velký město. No! To nevíš, jak vypadají velký města v Jižní Americe ještě, člověče. Jako dálnice. Jo. Tyjo, San Fernando, kde to je? Já už jsem to slyšel, ale... Ale San Francisco, vole. Podívej se do té Jižní Ameriky. San Pedro? To není ono? Costa Rica? To je pan, San... Pan mama. Pan mama. Valencie. Cože hledáme? San Francisco? Jo. Máš to tady napsaný ve sebou. Máš fakt špatnou paměť. Sry. It's okay. No. Tak abychom zaplnili hledání tady Čambulíkovo, tak Elbobro, přemýšlel jsi někdy nad nějakou muzikální kariérou? Ne, varum. Jen tak? Nein. A nad čím jsi přemýšlel? Fuck. Profesionální luskač prsty. A já to nevidím dobře oči. Očo ča čamba. Puta. Jo. A víme, že jsi fakt trefil ten jazyk. São Paulo to není. Santo, Los Santos, ono to je v Jižní Americe, vod. San Jose. Rio de Janeiro. Trpí si ty. Divnopolis. Okay, nejlepší okay. Město na světě. Já bych šel výš. Oh my god, Vancouver. Ne, to je... No, skoro. Ale všim si z tohohle města, co pak to je, ne? Suka. Řekni... Ne. Já to věděl. Montes Carlos. Ne, Claros. Já vím, že vidím Jižní Ameriku, tak okamžitě Carlos. Ne. Porto Segro. Ale oši, to asi nemá cenu. Ukaž. To tepni nikam. Dáme to v češtině. Jo. Takže Mexiko nebo? Já bych řekl Brazílie. Hoď to do Bolívie, kámo, to je, bude uprostřed, dej to přesně doprostřed Jižní Ameriky. Doprostřed, takže... Jo. Co nejdál můžeš? Co nejdál? What you doing? Jo, nedívej se, co tam je, to je jedno. Co nejdál, a dej to někam trošku vejš a doprava. No doprava, jo. No, takhle. A je to, a dej to. To je jistota. Mexiko. Sakra. Jo, počkej. My jsme byli v Mexico City. Ne, nebyli. Jo. Kus vedle, čum. No. To je Mexico City, bodej, Mexico City. To je nějaký výstup z něj. Ukaž to. Pachuca, to je ono. Oh my god. Bylo to všude, jak to, že jsme to nenašli. Když máš nějaký jinusný, tak máš plnou pahucu, je strašně dlouho. No, tak první kolo dopadlo špatně, my musíme nakonec mít více jak polovinu ty čáry žlutý. Jo? No, výborně. Tady někde už jsme byli, takový to místě. Mi přijde. Jo, na výletě jsme tu byli. Ale jo, se školou jsme tady byli, víš, jak to zničilo tenkrát to stádo pakoňu. Já šli jsme pěšky. Tak to budeme dělat už. Bobro. Sprintový. Je tvůj čas. Nic moc počasí tam. No dneska je 26. dubna a nám tady sněžilo celý den. Perfektní jarní počkej, počasí. Počkej, ale až tu už si do boudu dávno přešel, viď? Jo. Nevadí, kaš na to. Too late to apologize! Jo, to je Amerika určitě. What the fuck? Ne, ba, stoj. Stoj. Ne, počkej. Ať se to načte, aspoň vidíme, kde jsme, protože zase... Podle mě tu boudu, on se zde vrátil na začátek. Ale ta bouda nikdy nebyla. Podle mě tam něco je. No, ne, to je ta značka. To autista. Jo no, já vidím, ukaž tu značku aspoň. A tam byl nějaký nápis. Dnešní díl sponzoruje Tefal. Co děláš, Kubo, ta značka je tam.
You sure? Kde byla ta popsaná? Jo, ona je popsaná z druhé strany, vejt. Co pak tam je napsáno? Suka, bliď. Jo, no tohle nevypadá. Dnešní špatné vtipy vám přináší knižní klub. FML. 104.5 FM. Jestli to tady naladíme, tak je to někde blízko. Takže to je Česko. To je Evropa 3. Tak, sprintuj do dálky. To znáte ten, ne, ten olympijský sprint do dálky? A ten sprint do výšky? To za účastí, ale ve všem. No, a to je chytrá reklama dát na dopravní značky. No, já jsem říkal, že to je ta bouda. Vy mi říkáte, že jsem autista. Takže to nebyla bouda. Jdi blíž. Ano, nebyla to bouda. No ne, kurňa. Potřebuji vidět nápis. Stejně se, že autista, Jakube. A ne, kvěle. Čampulo. Ticho. 98. Ano, to je pravda, tak se taky ještě vyměním. Nebo snad 1998. A jsem křtěný www.youtube.com/. To je fakt debilní jméno. User, lomeno. Ale mají tu stín? Tam můžu. Zimbabwe nebude. Vojď. Tam předtím jsme mohli. Bobrovíš, ten stín se pohybuje spolu s tebou. Takže jo. Počkat. Změnilo se roční období a asi i kontinent. Co se tady děje? Tak sprintuj tam, určitě tam něco bude, když tam vede nějaká cesta. Čampulí 98-2017. Tak 98 nebo 2017. Ale značka, to bude stopka, kámo. 360? Ne! Morskoup. Kde to je? Páre, já, ale to je stop, ale jakým jazykem? Slovník, Jakube. Jaký slovník? Já to mám jenom anglický nebo ruský. Ty jsi slovník. Jsem s ním. Ale já myslím, že ruský stop bude stop. Nebo stop, suka, bliď. Nebo to šel se s náhodou? Nevím. Takže, počkat. On zaploutil na jedný polní cestě. Po polní. Přes polní cestě. Jo, to je ale co je tamhle to? To tam asi nejde ani. To je značka jenom. To je to. Jo, slepá ulice, to výborně. Turbadur. No shit. Počkat. Aby to typnul. Protože už jsme tak. No tam to nebude. Ale dej to někam. Jo, zpátky jenom. To bude určitě Jižní Amerika, Mexiko, nebo něco suchýho. Chile, Argentina. Tam dole už je zase zima. Tam už ne. Hoď to někam. Myslíš tady u nás? No, tady dole u nás. La Adela. Ještě nevečeře lala. To nebude ono. Hej, ale sprat na země! To si děláš sranu? Že co? Jenom 600 km. Dobrý. To by zvládli po nohách. What? Vůbec procházeme po nohách jiných lidí. Počkej. Typický bobr. Nejdřív se otočíme. Aby třeba tam nebyla Eiffelovka, že jo, jako někdy. Jo, no. Počkej, nech to. Mě se to normálně špatně, pochvil se. Mě špatně z toho obličeje. No, je tu silnice a sloupy, tak co říkám. Zimbabwe to nebude. Teď by nás to vytrvalo, fakt by to bylo Zimbabwe. A ne, to je zase Jižní Amerika, dneska to je fakt zajímavý. Jo, no. Počkat, já bych dal chvilku sprintování, ty dám Kubíku pověz něco zajímavého, co se ti třeba dneska přehodilo. Mně se dneska nepřihodilo nic zvláštního. Já se celý den těšil, až budem natáčet a pak to vyšlo takhle debilně. Počkej, jestli je na tom ti něco napsáno. Nech to! Co děláš, Jakube, čampo? 98. Takže Ford, no to nám nepomohlo, jsou všude. No co je to druhý? Jaký druhý? Zpátky? To jsme my. Počkej! Já ti zlámu ruce. Toto není se důle směrová. Ne to. Nech to! To je hrozný, kdo k tomu pustil. Ty. Ne ty, protože... Tady teď tě k tomu pustil, protože se odmítnul pohnout ze svý židole. Fajn, tak si vyměníme. Křižovatka. Cože? Mimochodem, on má řidičák. Rudolf RD? Rudolf Robustní Dalmatín.
Jo, tamhle, až tam vzadu je. Což mi připomínalo Dr. Kongo. Tak sprintuj. Sprintuj! Musíš narazit na nějakou civilizaci. Co děláš? Narazím. Takže za chvíli něco narazí. Ano. Počkej, tady je ta křižovatka. Oh. Že na ní můžeme jet? Ale stop, tak to není. Počkej, tam je něco, nějaká zelená. Policie. A my jsme ale v Severní Americe tentokrát asi, hoši. Ten Rudolf to bude v Americe, jakože v Severní. Nope, nemůžem najít. Já sebe dělám úplně debel, mě to tady nějak nemyslí. Jako minule zase splet sever a jich. A říkám, ti úplně nejvíš, to nebude úplně na severu. A něco bylo. Kaktus. Ježišmarja. V jaký zemi je kaktus? To není kaktus. Sloup. Já mám hlad. Dál bys jsi kaktus? Klidně. Oh, to je značka. Měl jsi zdát... A naš ani podívej, neodjížej od ní. Měl jsi zdát tu omáčku. Já jsem neviděl, že... No. To je ten Rudolf, ne? Jo. My jsme toho Rudolfa přijeli, to byla křižovatka na Rudolfa určitě. To bude strážník, který ukazuje, kdo může jet, protože tady je to hodně potřeba, víš. Jo. Tento internet je sponzorován AG Brombalovoj. Hello, hoši, já to vidím na Texas, nebo Arizonu, nebo něco po... Je to spouští. Jo, Mexiko, jasný. Aby to typnul. No, Mexiko to není, protože... Nějaký lepší Texas, oblasti. Ne, Mexiko. Nebo Nový Mexiko. Tak co, hoši, hodíme to někam sem? Nový Mexiko. Je to Texas, takže Mexiko. Jo. Takže Nový Mexiko. Flawless. Las Cruces, El Paso, budete... Silnice, já bych to nad tím. Tady to. No, budem super. Tady. Jo. To Starsky a Hutch. Starsky a Hutch? Celé čarodějky ze Salemu jsou to? Jsou Garfield, mrtví. No! Jsou mrtví, čarodějky ze Salemu jsou mrtví. Tam je Garfield. Už není. To byla Kalifornie, někde v horách, cože? Teď musíme teda dostat aspoň jeden z nich naplno, aby jsme vynulovali ten první, aby jsme měli na půlku. Ale je to víc než půlka, dobrý. A to už je 4 z 5. Další silnice. Já bych nám taky dal 4 z 5. Ale takže tohle vypadá, že bychom mohli být i někde v Evropě. Neba ne, takovýhle... No, to je zase Jižní Amerika, tam nevidím palmy. Na palmy. Jakub, jsem chtěl říct, že by to mohl být Vietnam. Dlouho jsem se tě nezeptal na tvůj seriál. Jak jde? Jaký seriál myslíš? Vaginomir, samozřejmě. Vaginomir, samozřejmě. Čili jsem si zapomněl vzít svoje prášky, víte? Zatím se... Dej si prášek. To jsou špatný prášky. Ty jsi mu dal kliány. Jsi mu dal puding štíhaný. No já myslím, že show teď bude hodně lepší. Mnohem. Nedělej to, furt. Ti nechci moc se dusí. Dámy a pánové, tahle první epizoda jakože reboot naší špatné série spočívá akorát v tom, že jsme vyměnili mikrofon, nečekejte od nás něco inteligentnějšího. A to byste mohli vědět za ty léta. No tebe neznají, ale o toho pobrat se nic moc inteligentního. A mě nikdy nepoznají. Kdybyste to viděli, on se právě schoval do své předkošky. Ježišmarja. Co ježišmarja? Jako bych to byl já. Teď víme, že není žid. Pravda, počkej. No, tam skoro o celou populaci asi tak o 0,1%, výborně. Oni mají tam... Na to nikdy nepřijdete. Ale mají tam Coca-Colu, to nám nepomáhá vůbec. A mají auta, to je výborný. No tak, já už to ani komentovat nebudu. Cože to nebude? Česko. Antarktida, aký ne? I když já tam nebyl, že jo? Tvůj nos, jo. On má totiž obří nos. Oni viděli to předtím. Respektive to neviděl nikdo, to viděl asi 20 lidí. Já pochybuji, že se na tohle koukne víc, ale... Právě jestli... 20 z vám řekl, že jste nikdo. Proč ho ještě sledujete? Já... Kudy mám jet? Já jsem... Já se omlouvám, jestli jste neviděli ty předtím a přišli jste až k tomuhle. Protože minule jsme se museli fakt omlouvat za všechno. Já už to řeknu předem teď a už se nikdy omlouvat nebudu. My tohle totiž prezentujeme naprosto špatně, my to prezentujeme jako tu nejhorší věc, co ty lidi můžou vidět. My to musíme prezentovat jako naprosto nejlepší věc, co ty lidi můžou vidět, víš? Uděláme reklamy, billboardy. Jo. Já jdu asi zpátky, co? Budeme rozdávat na tady. Žíbat se ztratil. Počkej. Ale já myslím, že, počkej, musíme zjistit nějaký... Dane, stoj! Máte sníh? Mám blackout, Kubo. Blackout?
Rockout? Musíme přinajít najít nějaký nápis aspoň. Ať víme, co je to za jazyk a můžeme trošku tipnout. Rumunsko to nebude, protože to už bychom narazili na nějakou kupu železa někde. Právě, že ne. Pravda. No tak někam jdi. Třeba pryč odsud. To by někam jí zastavilo. No počkej, odkud jsme přišli? Odkud jsme přišli? Ne, budem to. Já nevím, já se ztrácím, jak on se vždycky točí ty 360-ky furt. Počkej, stoj. Jo, fakt, tady už jsme byli, počkej. Ne, tam bylo počkej, auto. Počkej. Hm? To by mohlo být Zimbabwe. Jo, no. Počkej. To je to dveře. Těžko. Afghánistán asi taky ne. Čiže my nemůžeme na tu vedlejší cestu, teď vypadá tak dobře. Na rozdíl od tebe. Já bych tě fórum udělal nějakou znělku. To není ta znělka. Au! Zastav někdo. Abyste věděli, ono totiž tady píchá do žeber. Aby přestal. Neřek... To je fakt špatný, to je horší, než to bylo minule. Na ní. To je pětkrát horší, než to bylo minule. Uvidíme. Nedělej to už. A sprintuj, najdi nějakou budovu mezi tím. Hoši, zaimprovizujte mi. Mám velký chuj. Je pěkně fuj. Už tě rozhodil. Taky, když jsem to zahrál úplně špatně, nečka. Bobro, je tvoje šance se předvést. Ne. Kuba šakuje dyky. To zrovna měl jednoho v puse. To je zajímavý zvuky. Mám jiný doktoru. Začni se budou, Kubo. Pomůže ti to. No. Tak se nemotáš i vodní. Ne, zase otočíš 5x360. Počkej, já to nechci. Kolik to je, Dane? Přemýšlej. 480. Jo. Ale já bych to tipnul, protože... Jo. No, no, aspoň nějaký... Možná, kdybych to nesprintoval, nesprintoval. Počkej, nesprintuješ návno zpátky teďka? Jo. To je jedno, hlavně, že kam sprintujem. Potřebujeme nápis. Jeden blbej nápis. Až víme aspoň, jestli je to španělský, nebo anglický, nebo... Kobolácky. Afroamerikánsky. Kde pak se mluví afroamerikánsky? Jasně, v africké Americe. A možná se pletu, já nevím, tak co myslíš, Bobro? Samozřejmě, přesně to jsem chtěl říct. Jsem genius. No. A. Prosím, ať... Počka, to vypadá luxus, tak nic. Jak to bylo rozmazen, jak to vypadalo nějaký, nevím. Potom jede, on jede na... On jede na motorce. On jede bomby. He's like... Já mám pocit, že to bude nějaká pravicově orientovaná země. Gomu no Heil. No tak nápis to nemá. Zkus zepředu. Tak. Hele, ale to Volvo. Ale ty znač červená značka, cože? Zimbabwe to nebude. Vzadu to bylo oranžový. Mrtvý zvíře! Ty jsi jistý? Možná ne? Já možná žije, ale je fakt na tom špatně. Co čím přišít hlavu, bude v pohodě. To ještě rozchodí. Jinak počítaj, jako já víš, to možná trochu nehodí a čumte na tu řiď, ty vole. Co s tím dělali, než nastoupili do toho? Počkej, nebyla tam náhodou předtím ta hlava? A když je nad tím moc tak by to bylo fakt divný zvíře. Pane bože, ale... Jak kde zvířata? On se to nic zesral, když jsem no počkej, co se stalo dřív, to zesrání nebo ta smrt? Možná zároveň. Možná proto. Tak kdyby si sral na silnici, jak jaký simu asi, že jo? To není vtipný, to je krutý. Počkej, on se dal napravo i nalevo. Co? To jsou kameny. To jsou asi kameny. Pane bože, kdyby tam nebyly ty debilní šipky, tak je z toho skvělej náhled. Mě to připomnělo. No ne, Gugu, je tam prostě mým s tím psem. Jak se jde na co ten drahý. Aspoň se jde tam, kde pijem. Aspoň se jde tam, kde pijem, Joshi, ty zvíře.
Paši! To jsem si představil na ty silnici, teď, že tam se prostě. Děj se vůle boží, Kolumbie. Jo, tam víme, jak často Bageta! Je... To je jasná Afrika. A Bageta je hlavní město, tohle nevypadá na hlavní město. Bageta to je jasná Afrika, no. Tam by vraždili za Bagetu. Počkat, tam jsou nějaké hory. Tam vraždí, jen tak. Tam bych nepotřebuji Bagety. Skoro! Tak to nemáme šanci na půlku. Bylo to, mě se otevřeli mapy Google, to jsem nechtěl. Jo, tady nám to ukazuje, kde jsme, to je super. 80 km za hodinu. Who to neznám. To bylo špatný. To nezvládnem dát na pohled. Že jo, já to nevidím dobře. To nevadí, aspoň vidíme, jak špatně jsem. Počkat, město. Tam, jo, a možná ne Jižní Amerika. Napis? No tak co by to mohlo být? Japonsko. Podle mě to je ta hebrejština, tohleto, ne? Azbuka, ty idiot. Jo, promiň. Ne, zastavo, on vidí něco azijskýho a dostane záchvat. Počkej, to tak, musím se aspoň podívat. To je Suzuki, to bude Japonsko. Prosím, bobro. Je to Japonsko? No shit. Počkej, no. Já vůbec nepoznám čínský od japonský. Podle mě to bude japonský. You spin me around, baby. To napadlo už předtím od prvního pohledu, nevím proč, takže... Šik mi střechy. Co je tady? Toyota. Ne, to není Toyota, to je nějaký šik. Jo, ale počasím to furt jako Jižní Amerika. Jo no. A co ty zne? Ty jo, to může být... Já to s tou myší vzdávám. My jsme tady ve stěch, ve slastech, ve spárech bobra. You spin me round, love me. To je skvělý film. To natočíme ve spárech bobra. To bude fakt špatný film. A co pak to bude za žánr? Porno. Co jsem čekal? Víš, ten kobouček, ten štramák. Přestaň furt chodit! Ze strany na stranu! Ne! Já nechci, aby mě byl krypo. Ze strany na stranu, Lukáš, jo? Počkej! Počkej! Zlomu ruku. No, ukáž, co tam vidíš. Pane bože! Počkej, to má masku. On má traktor s pásama. Počkej. Jo, to je ten, nic. Ne, počkej. Je to tank tror, nebo... Vrdžas autizovali. Trank tror? Ej. To bylo jako to možná traktora tank, jako ne tank. Jo. Ale to je Japonsko, hoši, tady. Hodíme to někam do Japonska, ale kam? Já bych se podíval kam, že mu podá Rejdi v kruzí. Já vím kam. To je fakt velký bonsai. Počkej, tamhle něco možná normálním písmem nad tím čínským, v japonským písmem? Ne. Proč máš jednu ruku tam, druhou tam? Ne. Ne. Přibliž si k tomu. Nejde. Kam se díváš, Teodore? Kam se díváš? S tím to nejde. Já jsem chtěl dát dvě hry v jednom. Ale koukám, že nám půl hodiny trvá ta jedna, tak nevím. Vy jste hoši dneska chtěli dřív? Tak můžeme zahrát slovní fotbal. To je fakt sloní fotbal? To je fakt špatný fotbal. Můžeme hrát s Teodorem, yes. Já tě předběh tady zle. No. To je fakt nějaký zapadlý městečko. No, ani to je na Gasiky jasný, připomínám. Jo, ještě před výbuchem. Počkej, jste si jistý, tam je 2017 Google. Tak počkej. Kde vidíš 2017, Kubo? Budem tam nebo druhou stranu se podívat, možná budem moc odbočit. Já bych šel na mapu a někam to hodil. Počkej, já bych si hodil mašku. Zase zpátky. Tak to udělej, tady jistý. Tak jenom, já tady rychle nakouknu a tak můžeme. Přestaň! Dejchat! Ty mi vůbec nesnažíš usnadnit to moje editování potom. Jaký editování, Jakube? Ty to vždycky nedáš jenom na poprvé, tak edituješ, tak upravuješ? To není nic upřímný z toho, co se natáčíš? Vy kladivo mlátí do počítače. Tak se spraví všechno. Jo. Tak jsem spravil ten minulý a proto mám nový. Tak já si spravím obličej. Aspoň bych vypadl normálně. O to jde, bobro. Já bych tipnul nějaký... Hoď to do Japonska někam. Nějaký japonský zapadákov, takže jich... Takže Antarktida. Mi se líbí, jak jsem 4x přijel mapu a furt tam Japonsko. A furt tam není, vy. There it is, yeah. There you go. Nahoru někam. Na mnohem jsme to dali úplně dolů a bylo to. Počkej, to už není Japonsko. Je? Je? Rusko.
Ne, není. To Gagarin. Gagarin. Co? Znáš to hlavní město? Jaký hlavní město Japonská, Dané? Moskva samozřejmě. Jo. Jo. A hlavní město Ruska? Moskva samozřejmě. A hlavní město Německa? Včera samozřejmě. Včera? Včera co? Včera jsem zemřel. Shit. Dámy a pánové, slyšel jste to tu první. A Shikawa, máme tam sem, Shimetsu, máme tam nějaké menší, něco menšího. No něco někam. Tady, Kenouchi, vole. Tvého dika. My jsme se nic nefetli, ani jsme nic nepili, vážně. Nebo že jsme nic nepili, možná proto. Jo, boží. Potřebuji pomoct. Ano, co to dá? Ice Town? Dobře? Já měl pravdu. Tak sáně. Ne, co jsi říkal, Sever? Jo, počkej, to jsme my, au, jo. Aha. A to nejsme jo, my. Jo, pravda, tak jsme uprostřed. To je Google Auto. Aha. Takže, pray for... O, Saitama. Pray for Champulík? Ne, tak to fakt není půlka. Půlka by byla 25-12. 12 něco by to bylo. 12,5. 25-12. Volejte 25-12. A darujte nám maníze. A pomozte nám. Kdyby zase nebyl co nejdál, můžeš u toho mluvení, jako by nebyl problém tě zhlasit, když jsi... A když jsi u toho. Tabak. Hele, hrajeme dál, Loši, já to ne... Já začínám trpět klaustrofobii, tak jsem udělal, prostě jsem velký, já sem nevejdu, výměna bobra. Výměna bobru. Na televizi Nova. Ty čo měsíce. Výměna bobru? Jo. Farmář hledá bobra. U farmářky. Konečně El Bobro neoperuje se šipkama. Děkuji. A teď má pro změnu myš, takže... To je ale já to vidím na Severní Ameriku. Kdeže to je? Zlomu ruku nebo něco podobně, si můžeme podívat? Počkej. Je to tam blíž k němu. Ne, to nedělej. Dobře. Podívej se tam na to. Na mapu? Jo, přesně, jo, co tam vidíš? St. Luke? Bionivo? Metropolité de St. Luke? Má to dítě tam kalhoty, nebo ne? Je to na hadině trampolíně? Bacha, to bych asi na internet nedával. Možná to není dítě, že jo? To jako... No, zákaz motorek tady, v tom městě. Kámo, já to vidím na Quebec normálně, protože to je francouzština. Já už jsem jet. Quebec do ruky. Quebec do ruky. No. Tak žádný sankování, super. Jestli další nápis bude ještě francouzsky, tak... Se asi zvencnu. Jo. Attention, Nosferatus? Francouzsky. Jo. Takže Quebec. Nosferatus? Kámo, to uspěcháme. Proč to Quebec, jo? Nebudeme. Už nebudeme, je nám líto. Čombolík 98 končí potom videu, to nikdy jsme to odkladali, než vám to řekneme, ale... Hej, to je slavit. Říkali jsme Francie. Pane bože, Alma, on je z Quebecu. Říkali jsme Francie. Francouzština je v Quebecu. To by si ale mohl hrát Fíra. Fír, že bych mohl hrát? Jo. Což? Fír. A co pak? Polda Fír? Co? Polda 4, ne? What? Je takhle. Na Fír? Tohle bude Saint Bruno. Jo, svatý Bruno. Jo. 235 km, no prosím. Jako můj dek. Oh, jo, tak já to dám někam k nějakému obřímu moři. A ono je to, kde nic není. Ono tam fakt nic není, podle mapy. To je ulice ještě nějakýho... Čeho? Quebecu. To je všechno Quebec City tohle. To je všechno Quebec City. Myslím, jak Quebec souvisí za sousedí hned s Montrealem. To je všechno z Quebec City. Jop! Ne, jsem poděl, protože chci ukázat. Víš, že Montreal je v Quebecu, co? Myslím, že fakt creepy. Já to vyfotím, on to na konec videa. Čapulík 98 je creepy, samozřejmě. Jo. To je ten nos je všude. Ne, on tady, já tady mám totiž figurku Homera Simpsona, on je schovaný za hromadou CDček, koukaj mu jenom v oči tady na teda.
Nož, já to tak nevidím. Tohle by mohlo být konečně Zimbabwe, po první životě. Počkat, chceš mě vysprintovat? No, ono se nedá nikam hejbat, nejsou tam šípky. Můžu to tipnout? No to je výborný, no tak to tipni. Slunce. Seno. Z kopičiny. Co? Takže můžem buď těsně nad Kazachstánem. Jo, protože to bývá často. Nebo Finsko. Nebo Černobyl. Finsko a ukázal na Norsko a Švédsko. Nereš hobo. A nebo Jižní Amerika. Nebo Černobyl. Ano. A v Austrálii to bývá často. Tak zkusíme ta druhou, nebo zkusím Austrálii. To je jaká oceány, já nevím, kde je Austrálie. Bohužel. Oh my god, Rakousko. Nice. Cobert Perry, to bude jasný Cobert Perry. Jo. Hele, není to tak zlý, máme dva body. Za chvíli nám vezmu řidičák. Výborně, tak jestli to takhle vypadá v Guatemala, tak tam fakt nejedu. Značka, že by. No, to vypadá zase na Severní Ameriku. Cobert vypadá trochu klidnější, půjčíme mu myš. Když podívej na ty žíly na týho ruce, jak nějak... Jo no. Jak jsou vyběhlí. A, děti. To Afrika nebude. Přejde mě. To nejsou děti. To nejsou děti. To jsou silničáři. Říkaj mi dva rozdíly. Ta značka je to určitě Amerika. Dva rozdíly mezi silničářem a dětma. Děti jsou děti a silničáři jsou silničáři. Stačí ti dva. A druhej? Ne, to byly dva. A co, že jsou to ne. Dětský silničáři? To další dva ještě chci. Dětský silničáři? Ano. To je nemožné. Opět, tady není své Zimbabwe, tady není dětská práce. Tak co? Hele, to bylo tam speed limit, já jsem řekl Severní Amerika, takže jo, je to USA, hoši, ale kde? Není to Kanada, protože podle mě v Kanadě má kilometry. Hlavně hodně a sníh. To je pravda, sníh. A hromada Francouzů. A víš, kde je, že hromada Francouzů? V Německu. Jo. A nechodí tam, jsou tam na brustých celou dobu. Jo, v Německu. Francouzi z Německu jsou vyšlo na brustých. Cože, co to je první? To o tom pochybu, to se učí. For sale. For sale. Dobrý. Můžeme jít kdekoliv, to se používá všude. For fuck's sake. Jo, třeba v Česku. No i tady. Jo. Když jdeš do nějakého obchodu. To je fakt drapný. State Highway, Croxford. Coxford. Cože? Coxford. London. Oh my god. Coxfjord, my jsme v Norsku. Co, Neednol? Bulharsko. Bulharsko, shit. Obrigáte. Tohle je State Highway 3. State Highway 3. No. Já jsem Chambulík 98. Welcome to my kanál. Pozor. Tak co si původně chtěl říkat, že to zní jako že cool a ještě jsem se pro to nerozhodl. Jo. Čapulík 98. Hej, státní silnice 3 je někde blízko. Snad to není tohle, jak to je fakt kritický stát. Kritický stát? Kritický, jak v krizi, tak znamená, že je kritický. Víš? To bude Kansas. Nemála by to mohla být. Ne, to je moc zelený. Moc zelený, jo. Colorado. McKenzie. Minnesota je to zase moc teplý. Na Minnesotu. Já nejsem teplej. No, ale skoro. Jsem vařící. Dobře, Bobro, je to sexy, ale je to trošku strašidelný, protože mě připomíná v tajemné komnatě. Jak jsem byl malej. Mě vzal můj strejda. Vzal mě můj strejda za 100 dolů a sundal si pásek, what? Ne, jak v tajemný komnatě slyší toho hada v tom potrubí. A dámy a pánové, Al Bobro je jediný člověk na světě, včetně dětí v Zimbabwe, který neviděl Harryho Pottera. Co pak nám řekneš, co víš o Harrym Potterovi, Al Bobro? Je brilotej. To je pravda. Já mám napadl další díl. Harry bude chtít mít další dítě a to se nepojde, bude to Harry Potter. No. Počkej, ale kde jsou silnice? Tady nejsou... A, tady 75. Tady jsou silnice. Hledáme silnici číslo 3. Ale to jsou zajímavé velké čísla, čověče. Hele, 25. Si kompenzuju ztráči. To nebude podle něho začení takhle, nebo jo? 5! Super. Počkejte, že to jde s Whistled, je lichá, takže... Bude s Whistled, tato. Trojka. Jsi autista. Já jsem autista.
No tohle je 5. Drukery tam byl někde? Drukery? Já tam byl Drew někde. Co tam dělal? To nechci vědět. Drukerymore? McMinnville? Ano. Newberg, to je ten, ne? Z Breaking Bad? Hele, Poland! No ne. Počkej, Vancouver, to už jsem někde jinde. Já mám to taky takový fakt zničený. Bobo, řekni nám, no, Bobo, mi povídí. Jestli jste alergický na pil, tak to jste podle němčiny alergický na Poláky. Fakt? Náhoda, nemyslím si. Je to alergie gegen Polen. Ale vážně, nedělal jsi se radu. Jo no, tady je náš maturant z němčiny. Tady na minulé řeže do prostřední německé in the middle. Počkat, Edmonton, Spink. To je Saskatchewan, já jsem někde už úplně v Kanadě. Sasquatch? Saskatchewan? Saskatchewan? To je náš vysněnej práce. Saskatchewan. Je ty hanta. Hele, 74. Trojka musí být blízko. No pro tebe asi ne. Ale pro jeho nos, jo. Ale 7. What the fuck? 3. 3. 7. Oakland. A tam vede nějaká... Tak se podívej. My jsme tady. Tak jo, pojď, já ti se tady. Přibliž to. Skoro. Kde jsme byli? Jo, je to trojka. To není jsou nic ze tři. Tenhle díl přináší Aleš Automechanik. Jo, tady je trojka. Proč jich mají víc? To je sviňár. Možná to jedná, že je propojená jako přes celou zemi. Myslíš? Jo. Tohle bylo zlý, my to nedáme přes půlku dneska. Ale když to spojíme, tak bude možná i přes max. A když spojíme to do prázdní k tomu? 5 z 5. Čeho? 5 z 5 čeho? 5 trojek z 5. Čeho? 5 trojek minut, protože tak dlouho jsme s tím tak strávili. Jo. Tím hledáním na mapě. Takže, tohle je 4 z 5, to je zlý. Musíme dát 2x na max, aby se měli aspoň polovinu teďka. Easy. Takže to je nějaká farma někde. Takže to nebude zajímavé. Ani Antarktida. Podívej se na tu stolnici, to je Česká republika. Hele, já bych ti věřil, ale ten barák je moc hezký. Tady byla ta scéna s panem Beanem ve filmu, jak jel na tom kole. Jak měl tu slepici. Jo, ale kde on byl? V Itálii byl? Ve Francii, ne? Nebo ve Francii? Já nevím. Tohle je kukuřice. Byli tam fašisti, až to byl Itálie. Byl tam teď s těma fašistama přece, ne? Jo, a jak mluvil v tom vlaku? Já nevím, já jsem to viděl už hrozně dávno, to je tak 6-7 let. Když to bylo nový. To není Bean, to je Chaplin, you figures. Jo, sorry, to je Chaplin. To je ten herec Beana přece. Jo, to je Chaplin 0,98, what? Ale ten barák nevypadá moc česky, ale. Hele, někdo na kole, to je ten Mr. Bean? Ty jsi opravdu? Ten návit, no ne, to není na kole, to je prostě dlouhonohý člověk. Tohle má prsama. Se psem. Jo, dva barák. Ježišmarja! Koukněte se na něj! On má předkus. Tef Tefan. To fanpolí defa tefa tofum. Oni ho vycenzuroval. Hlavně, že mu tam nechají říct. Znáte toho psa? To je to pes hledaný pro vraždu. On se vůbec nevšímá, ten chlápek. Za chvíli ho taky zabije. On mu ho mohl Google ukrást klidně. Tady další? Tady jsou náhodný psy, oni prostě utekli někomu jinému. Podle mě tomu chlápkovi nepatří, oni ho prostě následují psy. To je zaříkávač psů. To je jako je krysař, tak bude psař. Myslíš písař? Ne, ten císař. To by měl nejde do Asie. Co tomu přískově? On nemá páteř. On měl dětskou obrnu. Sorry, štěnicí obrnu. Vypadá úplně jako ty, jako on totiž dostal štěnici jednu dobu a dostal obrnu. Ticho tam, Dané. No. Tu obrnu máme, ty. To jsou taky, hej, ale to bylo normálně nějaký, to je víno. Ne, to jsou olivy, ne, jak rostou olivy, já nevím, jak rostou. Itálie. Je to Itálie, to jsou tyhle ty domy. Itálie. Ale kam? On má face. Bitch. Do středu, nikam to dej. Do středu? Dneska je středa, pravda. Tak to nám někam vej. Když řekneš, že dneska středa, tak to budeš muset uploadnout ve středu. A už jsem řekl, že 26. předtím. Jsi pěkný. Od. Kkk to, tyhle. Co? Škorod?
Au! Au! Co, porod? Au! Porod? Jaaa! Drž hubu! Zvrdí rameno. Ten idiot se mi praští hlavou o rameno a pak se diví, že ho to bolí. Není to poprvý. Ani postý. Tak já myslím, že jsme někde sanžovaný in persistento. Já myslím, že ne. Biancolina, ale my jsme v Madoně. Madonna je taky stará se schla. Já myslím, že jsme v Madoně. To bylo v Polsku. Vážně, my jsme šli přes 3 státy a máme víc bodů, než když jsme byli ještě v Argentíně. No dobrý, teď tím, že je Evropa tak malá, Evropa je menší než Argentína, podle týhle. Finální round, baby. To nevypadá dobře. No to nevypadá, no. Cože, zase. Tak počkat, můžeme se pohybovat, to je pokrok. To je porod. Pentagram. Není z toho udělat židovskou hvězda. Izrael. To je znamení. Buď Izrael nebo Německo. No moment. Fakt nejde jít nikam? Ne, ale co vidíš? Proč se tohle děje? Dané, nemačkej nám na mikrofon. Čistě kvůli tomuhle teď prohrajeme, jo? Protože to bychom určitě měli na full. Jo, to je pravda, my jsme... Druhý kolo ještě bylo černý taky. My jsme jinak moc dobrý, no. Oni nás chtěli zastavit, jinak bychom dali nějaký high score, určitě. No, jsme mohli dneska hráli takovou tu, jak se to jmenovalo, čampulíku. Jo, my jsme hráli, co mi doporučoval někdo na Facebooku, a jmenuje se to High or Lower Game, kde musíte hádat, jestli... Jestli nějaká věc vyhledávaná na Google víc než ta předchozí, anebo míň. Jo. A jako bacha, průměr prý byl 3, jo, nechci nic říkat, ale my jsme měli 26. Jo, 26krát. Jako ne průměr, to fakt ne. Víte, co je nejhledanější věc na Google? Clash of Clans. A hned potom pomeranče. On někdo vážně musí googlit pomeranče. Ale... A tu nejhledanější hru? Co, na schovávanou? Slovní fotbal. Sorry. Schovávaná go. Pohledáš ostatní hráče. Schovávaná online? To je fakt špatný. Já bych to dál. Počkej, to už je Vietnam. Kde je Izrael? Tady. Jeruzalém, Beersheva. Hele, to je normálně znamení. Hodím to do Izraele. Beersheva. Kde je Jeruzalém? Beersheva. Kde byla Beersheva? Tam Beersheva. Rusko, ty debil. Prosím. 80, skoro! 80. Byla to Jižní Korea. Proto tam nebyly žádný fotky. To si splete, Severní Korea. To je Kim Jong-un, to je Kim Jong-dos. Ono totiž bylo pohledem těch Korejců. Proto tam byla tma. Nebo to bylo noci. Ano, nebo to bylo noci. Nebo to byla prostě náhodně vyfocená fotka, když to auto zaparkovalo v nějakých podzemních garážích, kde je v noci tma. Se pak asi blbě hledá potom. No, 5 z 5. No dámy a pánové, já to vidím na konec. Konec Japonec. Tohle bylo fakt špatný. Ale ku podivu na to, že jsme šli po slepu na dvakrát. Co dobrý? Tak to je skoro stejně jako předtím, to je fakt zlý. To je fakt zlý. A my ještě méně než předtím. Co pak? No. Přes dvě země koule. To je fakt zlý. Jsi fakt špatný v tomhle tom. Počkej. Ježišmarja. To není fér, ono se mění podle toho, jak se tomu hodí. Dámy a pane, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se to poprvé, dejte odběr, já pochybuji, že vás tohle k tomu přesvědčí, ale nevadí. Pokud chcete víc, napište do komentářů, my chceme víc. Hoši, rozlučte se nějak. Hubla hubla, jo? A ty, tedy? Oriva, činči, daske volí. Takže já se s váma... Je to ty. Já to udělal pokaždé.